se diví, že vypadá jako živý, kolem bohužel hlade výhodu. Nevím, jak bych měl ho uvést do chodu. To věděl jen rabbi Levi, dneska už to prý nikdo neví. Věřím však, že co šlo kdysi, to i dneska možný je, že golema něco skřísí a že golem ožije. Naučí se od mé ženy líbat pana Sýkoru. Ode mě pak zdravit členy uličního výboru. Až půjdete někdy kolem, zastavte se na chvilku. Předvedem vám, jak si golem umí ustlat postilku. Zahraje vám humoresku a pak večer dotichá. V komoře vám pustí desku od skopce Amerika. Předpokládal golema, že všichni znáte tu. Rabí lev, že z hliny ho uplácal, protože měl steka na tetu. Ta teta mu někam založila jeho starou novou trumpetu. A tím pádem ho tak urazila, že si uhněd kata na tetu. Katem tím měl právě golem býti a dohlíd.